Už nemůžeme skákat, že mi spadlo pódium, takže... Protože jsme tlustí, no, že máme dobře, tlustí, tak jsme tlustí, no a co? No a co? No a co? Já nevím, nebo asi nějaký interview ještě, já to předám. Ne, vůbec ne, hele, já jsem celou dobu tady vám fandil s tímhletím kloboukem. A podle mě, když ho teďko ty hodíš do lidí, tak to bude ten nejkrásnější suvenýr, co už ho lidi chtějí. Já jsem fotbalista, rukama neumím nic. Počkej, tak... Kluci, počkej, kdo hází auty u vás ve Viktorce? Kluci, pojďte sem, kdo hází auty, šup. A nebo Pavle, že bys to kop. To hází trenérovi šipky. Taky nikdo. Ale kluci, už jste normálně vyhráli, ty vole. To je hrozný, normálně to. Jo, to ty vole. Tohle jsou ty! Prosím vás! Tohle to je Viktorka! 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 No, vida! Ale kluci, důležitá otázka, kdo byl hlavní holič trenéra? Pojď, Davide, pojď. Pojď ty, kluku jeden. Nazdar, kluku. Nazdar, kamaráde. Prosím tě, ty byl hlavní holič. Čumíš na mě? No, koukám na to. Jo, byl jsem společně s Milanem Petržem. Dali jste to trojkou. Jo, trojkou nebo dvojkou, no, vypadá trenér jak fantoma. Ale já si myslím, že mu to sluší. To je pan Pavel! To je trenér mistrů fotbalových kamer ligy, Plzeňský! Petr! Já doufám, že nás tam ze zhora vidí. Tohle je fotbalová Viktorka! Mistr Gabriel ligy! Yes,